tô. É... Cá. To nebylo dobré. To ne. Maximálně. Já ti řeknu, jestli to je dobrá střela nebo ne. Tak, může to být snipe nebo... Ale se Skárou to nemůže být. Se Skárou... Nebo já maximálně tebe mehda hejtuju. No a kdo ne? Tak, 104, ty máš málo, hodně málo.